Ahoj, jsme tady zpátky s dalším vařením s firmou elektro.cz.com. Nacházíme se opět na Miele Center v Českých Budějovicích na Rudolfovské třídě a dneska si uděláme můj oblíbený hrnkový koláč s jahodami. Jdeme na to! Suroviny na přípravu. Hrnek mléka, 2 hrnky polohrubé mouky, půlka hrnku moučkového cukru, 2 vajíčka, prášek do pečiva, vanilkový cukr, kůra z 1 citronu, 100 ml oleje, a v našem případě to budou jahody na vrch. Těsto jsme si připravili, takže si ho dáme do vymazané formy. Hezky roztáhneme. A navrstvíme si na to jahody. Můžeme samozřejmě jakýkoliv sezónní ovoce, ale teď je krásná sezóna jahod, nebo pomaličku jistě začíná, takže je to úplně ideální. Tak, a takhle připravený koláč půjdeme do trouby. Pro naši buchtu jsme si dneska vybrali konvektomat od značky Miele, je to typ DGC7845. Použijeme automatický program, který je křehký koláč s ovocem. Takže jdeme na to. Konvektomat máme předehřátej a jdeme péct. Uplynulo nám 35 minut, buchta je hotová, takže si ji vydáme. Krásně nám naběhla. My už si ji nakrájíme, dáme si na ní trošku moučkovýho cukru a dáme si k ní kávu. Takže mějte se krásně, zkuste si to a u dalšího dílu na viděnou. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.